Zdar lidi, dáme se ještě jedno takový kratší, dodatečný video k těm osobním misím, jelikož VGčko do, vydalo konečně v 8 hodin večer, nebo v 6 hodin večer prostě vydali informaci o aktualizaci 1.1 a o jejím peči. Jo, dobrý, tak vy vidíte hru tak tady vidíte informace o tom, že pouze první, ka že kampaň na první tank, na tu šestku, je pouze v té vytrvalosti. Kampaň na tu, š na tu osmičku, na, jak on se to jmenuje, Chiméra, tak kampaň na Chiméru bude stejná, jako bylo v první kampani. Bude se jednat prostě o výsledky v jedné bitvě. A ve třetí operaci je zcela pro, je, je, zcela o prokazování trvalých dobrých výsledků v několika bitvách. Takže to bude mít, bude tam mít prostě, musíte zahrát, nevím, ty mise nikde nejsou, nikde nepíšou, o čem ty mise budou, což já si myslím, že by měli ty hráči informovat o tom, o čem jsou ty mise. Protože takhle se to dozvíme, až se první blázen pře, pro XP přes první a druhou operaci, jak tomu nazývají. Takže jako fakt netuším, o čem ty mise budou, takže nevěřím tomu, že to bude zas tak až jednoduchý, než to, co jsem říkal. Tohle video hodím jako veřejný a hodím ho taky do komentářů k tomu předchozímu videu. Prostě je to update informací o osobních misích, OK? Takže sorry za krátké vyrušení a uvidíme se u dalšího videa, případně na bojišti. Mějte se hezky a čus.